Loni oslavil Abrahamoviny, měl vánoční koncert v cirkuse, hrával s Hankou Zagorovou, teď hraje s Michalem Davidem, kámoší s prezidentem Klausem, byl s Volkem Polívkou členem cirkusové poroty, koncertoval v Americe, chystá se do Ruska a na Kanáry, rád by do Číny, Hongkongu, Jižní Koreji a Tajvanu. Momentálně na tom usilovně pracuje a domluvá i Japonsko. To je pop-punkové kapely Vivendi 48. Málem se nevrátil z pobytu na ostrovu Bali. Jeho kapela má desku roku. Momentálně brázdí Česko i Slovensko při turné na ostrov. Oblečený, ale občas. K tomu se určitě dostaneme. Počet fanoušků a faninek na Facebooku se blíží 40 tisícům. To nemám. Ani nechci znát. Ani nebude to vidět. Pornoherec jim účinkoval v klipech. Možná je ale jako. A s klukama z kapely Kuba žil ve společné domácnosti. No a v nejbližší době určitě začne nenávidět bagety. Kubo, co si je počera dnes a zítra? Člověče, já se jakoby snažím teď hodně doma nějakým způsobem vařit, nebo aby mi bylo vařeno. Já bych chtěl jenom říct s těm Japoncům, jak si říkal, že no. Opravdu třeba to pracovat na tom turné. Já si fakt všímám, že zahraničních turistů, hlavně Japonců tady, protože mi chodili okolo baráku na Karlově, jak je ta kutná hora dobře značená. Zvoní ti na zvonky a ptají se kudy to bylo. Ne, jdu šťastný, jdu se jdem na čeká, tak já vemu potom auto a vozím je po papánce. Pár mě jich strašně líbí, jak to je okolo mě. Tohle zás můžu ale začít. Na tom už dělá právě. Jsi měl dostat se můžu. Já to si myslím, že to je. No, já si taky myslím. Možná záštěp. Vysoké 48, údajně, za názvem vaší kapely, součet přirození členů, který je 48 v centimetrech, prosím tě. Podívejme se na počet, vole. To je no, to bych tý, v tom případě bych byl většetěný kapel, a to nevychází. Já jsem na to slyšel spoustu věcí, já jsem narozený 6.8, takže 6x8 jsem 84, jak je opačně, nebo mám 48. A i samozřejmě na kluky, na Ondru, na Peťu, tak jsme taky vymýšleli úplně různý, proč by to mohlo být. My jsme to nikdy neřekneme z jednoho prostého důvodu, protože nejsme zase tak originální a zajímavý, tak aspoň tím mladým jsme. Takže to řekli. Ty to víš? Já to vím. Chceš? Ty to víš? Za panáka. Oni potřebovali totiž čtvrtý rok, se to něco hodně věřilo. Já jsme se přibrali určitě, já jsem kluky, ne? My jsme určitě přibrali,